jménu Boha Otce i Syna i Ducha Svatého. Milé sestry a bratři, buďte srdečně vítáni v tento večer, kdy si chceme připomínat památku ustanovení Večeře Páně, tak jak ji Pán Ježíš Kristus ustanovil a pobyl se svými učedníky. A k tomu přijměte slovo z Žalmu 111., které připomíná: On zajistil památku svým divům, Hospodin je milostivý a plný slitování. Amen. A dovolte, abych hned úvodem také představil, snad ne cizí, ale přesto nám milého hosta, sestru farářku Miriam Šekelovou, která nám dnes poslouží kázání. Takže vám přivítání i jí přivítání. Posaďte se a budeme společně zpívat první naznačenou píseň. Thank you.
Pane, kdo jí tvé tělo a pije tvou krev? Modleme se. Svatý a věčný Bože, blížíme se ke svátku smrti tvého syna na kříži. Dej nám slavit památku jeho těla a krve s vděčným srdcem. Dej, abychom ho následovali, nesli svůj kříž a došli tvou milostí k věčnému životu. Pán Bůh, budiš s vámi. Usaďte se, prosím, bratři a sestry, a vyslechneme ohlášení. Dobré odpoledne, bratři a sestry. Jménem staršostva vás srdečně vítám na dnešních bohoslužbách. Úvodem, než přečtu ohlášky, tak bych chtěl krátce přečíst jedno zamyšlení, které mě oslovilo včerejšího dne. V první den o svátcích nekvašených chlebů přišli učedníci k Ježíšovi a řekli: kde chceš, abychom ti připravili hod beránka? Odpověděl: jděte do města k jistému člověku a řekněte mu: mistr vzkazuje, můj čas je blízko, u tebe budu jíst se svými učedníky velikonočního beránka. Učedníci udělali, jak jim Ježíš přikázal, a připravili hod beránka. Když nastal večer, sedl si za stůl s 12 učedníky a když jedli, řekl: amen, pravím vám, že jeden z vás mě zradí. Velice je to zarmoutilo a začali se ho jeden po druhém ptát: snad to nejsem já, pane. On odpověděl: kdo se mnou omočil ruku v míse, ten mě zradí. Syn člověka sice odchází, jak je o něm psáno, ale běda tomu, který syna člověka zrazuje. Pro toho by bylo lépe, kdyby se byl vůbec nenarodil. Na to řekl Jidáš, který ho zrazoval: jsem to snad já, mistře? Odpověděl mu: ty sám si to řekl. Dokonce i když se Ježíšův život pomalu končí, má věci pozoruhodně pod kontrolou. Předpověděl své zatčení a ukřižování předtím, než se náboženští vůdci setkali, aby se proti němu spikli. Věděl, že Jidáš, jeden z jeho důvěryhodných apoštolů, ho zradí. Jaké znepokojivé muselo být pro Jidáše vědět, že Ježíš vidí přímo do jeho nitra. Přesto lidé mají své spiknutí a plány. Ale je to Boží plán, který nakonec zvítězí. Nic nemůže narušit to, co má on v úmyslu provést. A vrcholem pro Boží věčný plán je to, že Ježíš, syn člověka, bude vydán, aby byl ukřižován. Jeho poslední jídlo, Pesach, neslo symbolický význam a ukazovalo na účel Ježíšovy smrti. Pascha byla každoroční oslavou odchodu Izraele z otroctví v Egyptě. Ježíšova smrt bude novou paschou. Ti, kteří mu důvěřují, zažijí konečný exodus, vysvobození z otroctví hříchu. Výsledkem je, že mají výsadu žít navždy v svobodě jeho lásky. Když se zdá, že život je chaotický, když se zdá, že věci nedrží u sebe, můžeme najít velkou útěchu vzpomínce na Ježíšovu vlastní zkušenost na konci jeho života.
Přestože proti němu lidé strojí úklady a uspěli v uskutečnění svého plánu, přesto nemohli zmařit Boží plán. Jaká útěcha je v poznání, že nic nemůže narušit plán toho, který má věci pod kontrolou. On koná ve všech podrobnostech pro své dobré záměry. Když se díváme na Ježíše, obzvláště na jeho smrt za nás, objevíme, co je Boží plán pro nás. Skrze Ježíšovu smrt najdeme život, skrze jeho krev, prolitou pro nás, zažijeme odchod z otroctví hříchu a svobodu života v jeho lásce. Amen. Předem oznámení bych vás chtěl pozdravit. Došlo nám velikonoční přání ze synodní rady a z ústředí církevní kanceláře. Chvála buď Bohu, který nám dává vítězství skrze našeho Pána Ježíše Krista. A tak, milovaní, buďte pevní, nedejte se zviklat, buďte stále horlivější v díle Páně. Vždyť víte, že vaše práce není v Pánu marná. Pro zásluhy Krista ukřižovaného a vzkříšeného se připojme k těm, které apoštol Pavel oslovuje milovaní. A jako Kristem milovaní přijměte dychtivě apoštolskou výzvu. Buďte pevní, nedejte se zviklat, buďte stále horlivější v díle Páně. Požehnané Velikonoce roku 2019 přejí synodní senior Daniel Ženatý, synodní kurátor Vladimír Zikmund a Jaromír Plíšek, vedoucí tajemník. Teď již k oznámením. Na Velký pátek proběhnou bohoslužby takto. V 8 hodin bude večeře Páně, v 9 hodin bohoslužby s pašijemi, v 17 hodin bohoslužby s večeří Páni. V neděli 21. dubna na Hod Boží velikonoční, den vzkříšení Páně, budou bohoslužby se sbírkou na kazatele. V 7.30, výjimečně o 15 minut dříve, budou polské bohoslužby. V 9 hodin české bohoslužby. Na velikonoční pondělí 22. dubna budou tradičně netraniční bohoslužby v 9 hodin v provedení mladé generace. Evangelický sbor Ebenezer v Dřingelově pořádá a zve na velikonoční pondělí 22. dubna od 16 hodin na velikonoční koncert skupiny Češť z Vysuj Malinky. Slovem bude sloužit bratr farář Lešek Češ. Pardon. V týdnu od úterý 23. dubna budou akce probíhat takto. Středa v 18 hodin skupina biblického studia, ve čtvrtek 9 dopoledne z Biblii a ve 14.30 setkání náctiletých. V pátek v 15.30 konfirmační doučování, v 17 hodin setkání dorostu a v 17.30 setkání střední generace. Nevím, jestli už není odjezd do Malenovic v pátek. V neděli 5. května v 15 hodin se koná setkání starší generace, bohoslužby s večeří Páně a potom posezení u stolu s občerstvením. Pozvánky pro seniory si můžete vyzvednout při východu z kostela. 5. května v 15 hodin setkání starší generace. 12. května pořádá pěvecký sbor zájezd do sboru v Ratiboři a Hošťálkové. Zveme všechny členy sboru. Přihlásit se můžete v kanceláři. Přehled všech akcí v písemné formě můžete číst na webových stránkách našeho sboru www.narozvoj.cz a na nástěnce při vchodu do kostela. Děkuji. To je vše, co jsem měl oznámit na nyní. Prosím, skloňme se za modlitbě za naše nemocné. Drahý Otče, děkujeme ti, že máš pod kontrolou kontrolu nad našimi životy. Zejména, když se cítíme zoufalé a mimo kontrolu. Nasměřuj nás na toho, který je středem tvého věčného plánu. Umožní nám, Duchu svatý, důvěřovat Kristu, abychom mohli zažít skutečný exodus. A když jsme zažili odpuštění hříchů, dej, ať žijeme každodenně v svobodě tvé lásky, s
celého srdce tobě oddaní. Prosíme tě, drahý Otče, aby ses nám nás od těchto svátcích dotkl, abychom lépe vnímali hloubku oběti tvého syna Ježíše Krista za nás. Prosíme tě také za naše nemocné, aby v této době vnímali, že ty víš sám nejlépe, jaké je jejich trápení, jakou zakouší bolest. Prosíme, Pane, uzdravuj, posiluj, potěšuj. V Kristově jménu. Amen. Povstaňme prosím a vyslechněme si slova, která budou prvním čtením pro tento den. V Janově evangeliu v 6. kapitole od 48. verše říká Pán Ježíš toto slovo. Já jsem chléb života. Vaši otcové jedli na poušti manu a zemřeli. Toto je chléb, který sestupuje z nebe. Kdo z něho jí nezemře? Já jsem ten chléb živý, který sestoupil z nebe. Kdo jí z tohoto chleba, živ bude na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo dané za život světa. Židé se mezi sebou přeli, jak nám ten člověk může dát k jídlu své tělo. Ježíš jim řekl, amen, pravím vám. Nebudete-li jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný. A já ho vzkřísím v poslední den. Neboť mé tělo je pravý pokrm a má krev pravý nápoj. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, zůstává ve mně a já v něm. Svíce nohám našim a světlo stezce naší je slovo Hospodinovo. Amen. Posaďte se a budeme zpívat píseň 356.
Milost vám a pokoj od Boha našeho Otce a od Pána a Spasitele Ježíše Krista. Amen. Poslechněme Boží slovo, které poslouží za základ dnešní zvěsti a je napsáno v prvním listu Korinským v 11. kapitole, verše 23 až 26. Já jsem přijal od Pána, co jsem vám také odevzdal. Pán Ježíš v tu noc, kdy byl zrazen, vzal chléb, vzdal díky, lámal jej a řekl: toto jest mé tělo, které se za vás vydává, to čiňte na mou památku. Stejně vzal po večeři i kalich a řekl: tento kalich je nová smlouva spečetěná mou krví, to čiňte, kdykoliv budete píti na mou památku. Kdykoliv tedy jíte tento chléb a pijete tento kalich, zvěstujete smrt Páně, dokud on nepřijde. Pane Ježíši Kriste, prosíme, otevři naše srdce pro tvé slovo i v této chvíli. Amen. Milé sestry a milí bratři v Pánu Ježíši Kristu, vybrala jsem tento známý biblický text, ale v podání apoštola Pavla. Tento text slouží jako základ pro ty známá slova ustanovení liturgie k Večeři Páně v mnoha církvích, církevních denominacích ve světě. Údajně málo který novozákonní text má za sebou tak bohatý život jako právě slova ustanovení, komentuje pan profesor Pavel Filipi. Z novozákonních textů vyjde křesťanská bohoslužba příštích staletí. Pro pochopení záměru Pavla je zapotřebí uchopit tento text v širším kontextu, nejenom zaměřit se na ty čtyři verše, na ten krátký úsek. Verše jsou vloženy do pasáže o zneužití večeře Páně. Tímto se zabýval apoštol Pavel a psal o tom a o nehodnosti účasti na ní. Mají znamenat nějak jistou korekci pro ten sbor v Korintu. Ty Pavlovy instrukce jsou založeny na kombinaci dvou typů jídel uprostřed jedné události. A to bylo sekulární jídlo a svaté slavení. První věc, na kterou bych chtěla upozornit, je, že apoštol odevzdává to, co přijal. Odevzdává to, co přijal. Pavel tady nemluví o nějaké své vizi, ale má na mysli tradici, kterou přijal prostřednictvím tradování, která sahá až k poslední večeři Ježíše s učedníky. Jsou tady řecké výrazy para lambano, přijmout, a paradidomi, odevzdat. Jsou to odborné výrazy pro ústní tradici v židovství. Co je tedy obsahem tohoto apoštolovho přijetí a odevzdání? Na tomto místě uvádí vícero evangelijních komentářů takový nepřesný výraz řeckého slova paradidoto, tedy byl zrazen, místo lepšího překladu v kontextu Pavlovho použití, a to odevzdán, vydán. Tohle se pojí v křesťanské tradici s vydáním syna otcem. Tento výraz se vztahuje taky na všechno, do čeho šel Ježíš z rozhodnutí otce, tedy nejenom na Jidášovou zradu, která je vyjádřena stejným slovesem v evangeliích. Pavel se spíš soustřeďuje na boží jednání, než na lidskou zradu. Apoštol Pavel se soustřeďuje víc na boží jednání, než na lidskou zradu. Stejné sloveso používá Pavel v listu Římanům ve 4. kapitole, 25. verš, jenž byl vydán pro naše přestoupení, anebo v Galackým 2.20. Nežiji už já, ale žije ve mně Kristus. A život, který zde nyní žijí ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Pavel trvá na tom, že život církve má být formován podobně. Má se odevzdat, být vydán v službu.
a ne něco získávat, požadovat, zhromážďovat k sobě. Jsme spíš poslání k službě pro druhé, než abychom drželi něco v bezpečí a v neporušenosti. Možná nám to připomíná ty talenty, které někteří investovali a někdo si ho uchoval v bezpečí. Jsme povoláni zastavit ponižování těch, kteří nemají nic, kdybychom četli verš 22, a postavit se vedle nich, anebo si sednout k nim a spolu s nimi jíst. V tu noc, kdy byl vydán, čteme. Tady Pavel neargumentuje citací některého prorockého textu, ale poukazem k povaze času a místa, pro které byla večeře Páně ustanovena. Stůl Páně se slaví počínaje nocí, ve které byl Ježíš vydán na smrt, a bude se slavit tak dlouho, teď čteme ve verši 26, dokud on nepřijde. Tyto dva údaje vymezují místo a dobu večeře Páně. Slaví se tedy na zemi a v tomto věku. Stůl Páně tedy věřící neposouvá rovnou do nebe, nýbrž je drží stále při zemi, po níž chodil Ježíš, než byl vydán na smrt, a slaví se v tomto světě, který Ježíš přijde soudit. Ježíš je u tohoto stolu hostitelem. On vyslovuje dobrořečení Eucharistesas, které vyslovoval otec židovské rodiny následovně. A my jsme si toto požehnání připomněli minulý týden právě ve čtvrtek. Někteří, kteří jsme tady byli přítomní na té sederové večeři, a znělo to. Mám překlad: pochválen buď Hospodine, my jsme tam měli požehnán buď Hospodine, náš Bože, králi světa, který si vyvedl chléb ze země, a požehnání nad vínem. Požehnán buď Hospodine, který si stvořil ovoce vinné révy. Ježíš tedy rozlamuje chléb a dává ho slovy: toto jest mé tělo. I to sloveso jest bylo v dobách reformace předmětem sporu. V prvním listu Korinským v 10. kapitole, 16. verš, je toto slovo vysvětleno ve smyslu reálné účasti na těle Krista, které bylo vydáno na smrt, a na krvi Krista, která byla prolita na kříži. Není kalich požehnání, za nějž děkujeme, účasti na krvi Kristově? A není chléb, který lámeme, účasti na těle Kristově? Tak mají korinští účast na spasitelném účinku smrti Ježíše a současně jsou spojeni do takového ekleziologického těla Krista. Tak se tvoří svátostní společenství účastníků s Pánem a současně svátostní společenství účastníků navzájem. Taky byl takový zajímavý, duchovně hluboký byl pro nás i ten zážitek sederové večeře na tomto místě, v této sálce, když jsme tady byli minulý týden s manželem. Bylo to jiné společenství, jako když jenom posloucháme Boží slovo a sedíme v kostele. Ohledně kalichu. Jednalo se o kalich na konci stolování, nad kterým se vyslovilo díku vzdání. U toho paschálního hodu, té sederové večeře, byl to třetí kalich, ten kalich požehnání. V Korintu byly chléb a kalich spojeny a zařazeny na konec agapé. Někteří, kteří organizují tu sederovou večeři, slyšela jsem v tomto týdnu, uvažují o tom, že na konci zařadí taky večeři Páně. Není nemožné, když se to nedá dokázat, že tato forma byla v Antiochii, po případě v Jeruzalémě, tímto způsobem, a apoštol ji zavedl i v Korintu. Nová smlouva je zapotřebí, protože ve staré smlouvě nedošlo k poslušnosti vůči Bohu Otci. Nový pořádek zahrnuje odpuštění hříchů a smazání viny. Čteme v listě Římanům 3. kapitola 25. verš. Při večeři Páně jde o zaangažování věřících do spasitelného působení Ježíšovy smrti na kříži. Pojem pamatování
je v jazyce Starého zákona vyjádřením pokání a poslušnosti. Pro Pavla výraz, abychom pamatovali na jejich chudé v Galackým 2.10, neznamená jen uznání toho, že chudí lidé existují, ale jde spíš o život měnící koncept. Toto jídlo na památku Ježíše neznamená to, abychom zapomněli minulost, abychom zapomněli na minulost. My se setkáváme nejenom s bratry a sestrami u tohoto jídla, ale setkáváme se s Kristem a našemu životu je dané nové zaměření na základě této reality. Odcházíme nějak proměněni nějakým způsobem. Tato realita nás zasahuje. Tímto slavením zvěstujeme Pánovu smrt. Každé slavení Večeře Páně mělo být proklamováním smrti Ježíšovi, která pro korinské, takzvané entuziasty, neměla už nějaký velký význam. Ty skupiny v Korintu, ti gnostičtí pneumatici, takzvaní, uplatňovali svobodu dvojím protichudným způsobem, jak to v dějinách s volbou extrému bývá. Jedním extrémem byla přísná askeze, takové umrtvování vlastního těla, co ničilo tělo, a na druhé straně druhým extrémem až do nějaké bezuznosti, která to tělo také ničila, ale opačným způsobem. Tělo si ovšem při tomto pojetí nic lepšího asi nezasluhovalo. Pavel klade důraz na Ježíšovu smrt na kříži proti nějaké vítězné teologii těch korinských skupin. Zdůrazňuje, že dokud přijímáme Večeři Páně, žijeme ve víře a ne ve vidění. Večeře Páně je zároveň vyjádřením naděje a očekávání příchodu Pána Ježíše Krista. Zvěstování Ježíšovy smrti není smutným nářkem, ale je radostným svědectvím o jeho vítězství, kterým Bůh nastolil pořádek spásy. Pavel vidí jako řešení pro korinské nejenom opakované zvěstování příběhu Večeře Páně, ale volá i k rozlišování, k rozeznávání, k rozsouzení. Tady je použito sloveso diakrinein. Nám to možná připomíná slovo diakritiku, diakritické znaménko. Verši 29 a 31. Pavlovi tedy jde nejenom o pochopení svátostní přítomnosti Krista v chlebu a vínu, ale také o rozlišení těla Kristovho v sestrách a bratřích. Správně rozlišit tělo u stolu Páně znamená, že nemůžeme přistupovat bez toho, abychom nechali ostatní nepozvané, anebo bez smutku z jejich neúčasti. Nemůžeme odejít od stolu a být spokojeni s tím, že někdo zůstane hladový. A apoštol Pavel má na mysli ty hody agape, že si nevšímali ostatní, nechali některé ohladu. Rozeznat tělo Večeři Páně nás posílá do světa s novýma očima, s novým srdcem, abychom potkávali Krista. Ještě jednou. Rozeznat tělo Večeři Páně nás posílá do světa s novýma očima a s novým srdcem, abychom potkávali Krista. Na tomto místě se mi nabízí, a asi mi to nedá pokoje, jedna taková zkušenost, kterou vám pokusím se v lásce říct. Bude to kritické. Nejhorší, co se mi může stát, že mě už nikdy v životě nepozvete, já s tím počítám. Bylo to asi před 6 lety, muselo to být 6 let, protože já žiju, bydlím a pracuji na Slezsku 6 let. Byla tady v Těšíně za mnou na návštěvu jedna kamarádka, taková zborovníčka z jednoho církevního sboru na Slovensku, a já jsem jenom začala asi chodit do tohoto kostela, nebo jsem se rozhodovala, že kde se tak nějak zapojím. A ona říkala, to je zajímavé, taková reflexe. Někdy, když přijde někdo poprvé a řekne vám tu reflexi, tak vidí věci, které my už nevidíme. Ona říkala, zažila jsem tady kázání 3x.
První, jak jsou ohlášky, to bylo kázání, říkala ona. Pak bylo pro děti, to bylo jako zrovna takové nějaké delší kázání a pak i další třetí dlouhé kázání. A no, říkala, jako ti lidé působili, že byli jako zbožně, ale zahleděni hodně do sebe. A když jsme šli pak na kafe a čaj, říká, nikdo si mě tady nevšiml, nikdo mě neoslovil, nikdo za mnou nepřišel. Jsou zbožní, ale zaměření hodně do sebe. Jako oni slyší Boží slovo, potkávají Krista v tom kostele, ale vycházejí a nevidí toho Krista v novém člověku. Jako já se tady objevím, jsem snad neviditelná, nebo nemá nikdo zájem, nikdo mě neosloví. Jsem si říkal, nevím, jestli do toho kostela budu chodit. Vidíte, kde jsem. Ale říkám to i sama sobě. Nechci kritizovat, jenom kritizovat. Na závěr ještě jedno propojení, které se na tomto místě neodpustím. Toto propojení je to propojení Eucharistie a diakonie, které nevyplývá z tohoto určeného textu, ale hodně souvisí s tématem. Ve spisu Justina, známého zvaného mučedníka a jeho díla Apologie, kterou napsal v roce 150 pro římského cisáře Antonia Pia, se uvádí, že bohoslužba má poslední část, kterou je shromážďování a rozdělení darů pro potřebné. Justinos to uvádí taky proto, aby svého císaře přesvědčil, že křesťanská shromáždění nejsou nějaká podvratná, co jsou to za shromáždění křesťanů, co se tam děje, že v prvním století, ta podezření, ale jsou to prospěšná setkání. V justinovském modelu bohoslužby je od agape odloučen od večeře páně, ale do eucharistické slavnosti je zařazena diakonie. A tak je při večeři páně zachován prvek vzájemného sdílení společenství i ve věcech hmotných. Profesor Filipi píše, nemůžeme se dost naobdivovat hluboké moudrosti tohoto řešení a nemůžeme dost litovat, že se nestalo řešením trvalým. Tato věta mě oslovila. Vzpomeňme, jakou důležitost přikládal apoštol Pavel jeruzalemské sbírce například pro chudé a použil stejný výraz jako pro svátostné společenství. Kdybychom listovali Římanům 15:26 anebo 1. Korinským 10:16, je tady pojem koinonia, společenství, ale taky ta sbírka pro chudé. Bratři a sestry, nechme se vést touhle korekcí apoštola Pavla pro korinské a to, že je to Boží láska, která vydává Ježíše na kříž, pak do našich rukou a úst a potom skrze nás pro druhé a pro svět. Amen. Pomodleme se. Vykupiteli náš, Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že se necháváš vydat na smrt, aby si vykoupil a od věčné smrti zachránil hříšné lidstvo, tedy i nás. Děkujeme ti, že ty sám se stáváš hostitelem při slavení večeře. Uvědomujeme si svou nehodnost a zároveň tvé velké milosrdenství a milost, kterými nás obklopuješ, činíš spravedlivými a zveš nás k přijímání chleba a vína jako tvého pravého těla a krve. Děkujeme za toto slavení, při kterém zůstáváme na zemi a v tomto věku, při kterém zvěstujeme tvou vykupitelskou smrt i vítězství, při kterém přijímáme odpuštění a žijeme v naději a očekávání na tebe. Učiň nás, Pane, vnímavými, abychom poznali tebe ve svých bližních. Ukazuj nám ty sám, když odcházíme od stolu páně, ke komu nás posíláš a komu máme sloužit. Děkujeme za tu milost, Ježíši, že tvoříš svátostní společenství s námi a zároveň společenství, je to společenství mezi námi navzájem. Děkujeme za tvou milost, za tvou oběť, za tvé slovo, z kterého můžeme čerpat moudrost
napomenutí, povzbuzení i dnes. Přimlouváme se za všechny strápené i v této chvíli. Prosíme o tvé boží smilování pro celou církev i diakonii. Vyslyš naše tiché prosby a díku vzdání. Vyslyš nás, když společně k tobě voláme. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky věku. Bratři, děkuji sestře Miriam za slovo, které nám připomněla a kterým nás pozvala k tomu vlastnímu slavení. Taky se vrátím k tomu, když minulý týden jsme ochutnávali ten způsob, jakým to dělal Pán Ježíš Kristus se svými učedníky formou toho židovského sederu, toho řádu, který připomíná. Byli jsme otroky v Egyptě. Připomínáme si to tím, že jíme hořké byliny na památku hořkosti od údělu. Namáčíme si pokrmy do slané vody, abychom si připomněli slzy. A všechny ty symboly, že jo, jí se beránka, jí se nekvašené chleby. Myslím si, že jsme to minulý týden opravdu mnozí prožili a uvědomili si, jaká je zatím slavnost, to slavení, to, co říkala sestra Miriam, je možná potřebnou protiváhou proti tomu, že my někdy jsme zvyklí hodně mluvit. A máme to jenom tak jako ve slovech, ale oslavit s druhým tu velikou věc, kterou nám Pán Ježíš odevzdal, to je něco správného.
umět to oslavit, prožít ve společenství, k tomu jsme nyní zváni. A to druhé, co se mi vybavilo, když říkala tu zkušenost, kterou možná udělal taky ne jeden nově příchozí v tomto sboru, že se tady během jednoho kázání třikrát klidně káže, ale toho nového člověka, jako kdyby, že si člověk nevšimne, nás to opravdu má vést k tomu, abychom si všímali druhých, abychom vnímali to, co dostáváme, to je proto, abychom to předali. Tak jako apoštol řekne, to, co já jsem přijal, tak to vydávám dál. To, co my přijímáme od Ježíše, jeho odpuštění, ujištění o tom, jak nás má rád, tak to jsme zavázáni předávat lidem okolo. A vybavili si možná, to lehce může souviset i s jakousi praktickou roli. Tady je zvykem, že slavíme večeři páně, takže všichni poklekneme jenom k téhleté ohrádce. Ale docela běžným zvykem, jak slavit večeři páně někde jinde, je, že se udělá veliký kruh a to podávání jednoho ke druhým je někdy dokonce formou vy si podávejte mezi sebou. To bylo to, co udělal pán Ježíš. Když seděl u stolu, tak rozlomil ten chléb a podal to tam a tam a vy si podávejte mezi sebou. To, co máte ode mě, tak teďka šiřte dál kolem sebe. Podávejte mezi sebou. Když loni zahajoval synod naší církve v Litomyšli, slavili jsme bohoslužbu na úvod synodu ve velikánském opraveném bývalém katolickém kostele. A když došlo na to, že po bohoslužbě se měla slavit večeře páně, tak to organizátoři vyslovili tak, že jak si vystupte z lavic a udělali jsme kolo úplně kolem celého kostela. V celém kostele, obrovský kostel, a teďka jsme tam stáli, dívali jsme se jeden na druhého proti sobě, viděli jsme jeden druhého v tom kole a podávali jsme si ten talíř s chlebem, jeden druhému podal, posunul dál. Večeře páně je o tomhle. A ta připomínka, kterou nám sestra Miriam takto řekla, slavte, prožijte to jako něco velikého, ale pak z toho, co jste přijali, dejte dál. K tomu jsme dnes znovu zváni. K tomu nás znovu tato večeře páně chce se dotknout. Já jsem za to vděčný, že si to takto smíme připomínat. Vyslovme teď nyní ve zpovědi to, co nás možná se dotklo, co chceme vyznat a prosit o to, aby nás Pán Ježíš naplnil svým. Dobrotivý Bože a náš nebeský Otče, předstupujeme před Tvou svatou tvář ve jménu Tvého Syna, Pána Ježíše Krista, našeho Spasitele. To On v tu noc, kdy měl být zrazen, ještě sloužil, umýval nohy svým učedníkům a Jidášovi podal jídlo. Tak velikou měl lásku, až do poslední chvíle ukazoval, že přišel na tento svět ke službě. S pokorou ti vyznáváme, že my někdy tu naši zbožnost neumíme předat. Chceme od tebe přijmout hodně požehnání a neumíme se moc podělit. Proto přicházíme dnes znovu k tomu. S prosbou, aby nás znovu tvá krev obmyla a aby nás znovu tvá milost tak nasytila, abychom byli tak plní vděčnosti za tvoje dílo,
že si to nebudeme moci nechat pro sebe. Kdyby ses na nás díval jen po lidsku, nezasloužíme si nic než tvé odsouzení. Ale protože se na nás díváš skrze svého milého syna Ježíše Krista, který pro nás zemřel, s důvěrou i my vyhlížíme nyní tvé odpuštění, s důvěrou i my nyní přicházíme, abychom prožili nové naplnění, novou obnovu v tom milování, které máme předávat tak, jak si nás to učil ty sám. Ze své milosti dej, abychom ti v moci tvého ducha uměli sloužit tak, jak ty jsi sloužil nám. Pane, smiluj se nad námi, nejsme hodni, abys vešel pod naši střechu, ale řekni jen slovo a naše duše bude uzdravena. Pane, smiluj se. Amen. A nyní, bratři a sestry, abychom jeden každý osvědčili osobně, že naše přicházení, přistupování k tomuto slavení večeře Páně myslíme upřímně, nejen povrchně. Abychom rozsuzovali, že jíme a tělo krev Pána Ježíše Krista, že si uvědomujeme, že jde o to, co z toho poneseme dál. Povstaňme a odpovězme před Bohem i před bratřími a sestrami, ale každý za sebe na tyto otázky. Vyznáváte, bratři a sestry, že jste proti Pánu Bohu slovem, skutkem, anebo také nečinností v dobrém hřešili? Vyznáváš-li, odpověz jeden každý vyznává. Vyznávat tak to máme. Protože kdybychom řekli, že hřích nemáme, tak v nás není pravda. Ale když vyznáváme své hříchy, Bůh je tak věrný a spravedlivý, že nám naše hříchy odpouští a očišťuje nás od všech nepravostí. A ptám se vás po druhé, věříte, že Bůh Otec nebeský pro zásluhy svého milého syna, Pána a Spasitele našeho Ježíše Krista se i nad jedním každým z vás miloval, odpustil a přijal vás znovu za své děti? Věříte-li v něj, odpovězte jeden každý, věří. Věřit takhle máme. Vždyť Bůh tak miluje svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Do třetice ptám se, jestli chcete slíbit právě s pomocí Ducha Svatého, s pomocí toho, který nás naplňuje, se všemi svými slabostmi dále bojovat, své hříchy neopakovat, těm, kdo nám ublížili, odpouštět a umět nést Kristovu lásku dál. Slibujete-li, tak odpovězte jeden každý za sebe, slibuji s pomocí Boží. Slibuji s pomocí Boží. Ano, vždyť tak má svítit naše světlo před lidmi, aby viděli naše skutky dobré a slavili za to Otce našeho, který jsi v nebesích. Pán Bůh sám, dej vám sílu, abyste cokoliv slibujete, také skutkem naplnili. A já pak jako služebník Evangelia Kristova, ať sám také nehodný, vyslovuji nad vámi pro vaše vyznání, rozvázání ze všech vašich hříchů a vyslovuji nad vámi požehnání, které slíbil ten, který nás vykoupil. Všemohoucí Bůh odpouští tobě všechny nepravosti a uzdravuje všechny nemoci tvé. Pán Bůh vás posilni a potvrď ve všem dobrém a zachovej k věčnému životu. Amen. Usaďte se, vyspíváme ustanovení svaté večeře. Pán náš Ježíš Kristus, v tu noc, kterou
vezměte a jeste, toto jest tělo mé, které se za vás vydává, to čiňte na mou památku. Týmž způsobem, když povečeřel, vzal kalich a díky učiniv dal jim říkat, pijte z toho všichni, tento kalich je stanová smlouva v mé krvi, kteráž se za vás vylévá na odpuštění hříchů. To čiňte, kolikrát kvůli pítí budete na mou památku. Tak přistupte a jeste tělo našeho Pána Ježíše Krista za vás vydané a pijte jeho krev za vás prolitou. Čiňte to s mnohým díkčiněním, vždyť on vám tím otvírá podíl na svém novém životě. Přistupme a budeme vysluhovat tak, jak je zde zvykem. Ke svobodě, bratři, jen nemějte svobodu za příležitost k prosazování sebe, ale služte v lásce jedni druhým, vždyť celý zákon je shrnut v jednom slově. Milovat je budeš bližního svého jako sebe samého. Jděte a požehnej vám Bůh Otec i Duch Svatý. Thank you.
proti Duchu Božímu a ku Židům proti ním. Ale dáte-li se vést Božím duchem, nejste už pod zákonem. Všemohoucí Bože, děkujeme ti, že jsi nás nasytil tělem a krví svého Syna Ježíše Krista. Ujistil jsi nás o tom, že nejsme beznadějně vydáni svým slabostem, ale ty s námi počítáš. Pro Ježíše Krista ti nyní přinášíme své životy jako živou svatou oběť. Ty sám si nás prostu a zmocni Duchem Svatým, abychom žili a pracovali ke tvé cti a slávě. Amen. Zpíváme antifonu. Nové přikázání vám dávám, abyste se navzájem milovali. Thank you.
Ježíši Kriste, ty jsi jako beránek Boží nevinný, pro nás tiše podstoupil hrozné a těžké pohrdání, urážky bití i ohavnou smrt. Prosíme tě, smiluj se nad námi a nedopust, aby tato tvá oběť pro nás byla nadarmo. Pomoz, ať žijeme v tobě a neseme ovoce pro celý svět z moci a síly tvého Ducha Svatého. Pán Bůh požehnej a ochraňuj vás. Pán Bůh rozsvěť tvář svou nad vámi a budiš vám milostivý. Pán Bůh obrať tvář svou k vám a dej vám svůj časný i věčný pokoj.